Barbell hip thrust s pauzou v horní pozici. Pro provedení tohoto cviku budeme potřebovat kromě volných vah bednu nebo lavičku a polštář na změkčení dotyku těla s činkou. Sedneme si pod naloženou osu se závažím. Navalíme na sebe zátěž na kyčle nad stytkou kost. Pokrčíme kolena cca na úhel 45 stupňů. Nadechneme se, zapřeme se lopatkami, činku uchopíme dlaněmi ze spodní strany a zvedneme pomocí extenze v kyčlích. Pokud jsme ve správné horní pozici, směřují holeně kolmo k zemi. Pohyb v tomto cviku vychází z kyčelního ohybu. Při pohybu činky dolů naklápíme pánev dopředu a při pohybu nahoru ji naopak podsazujeme. Tento cvik je na zkrácenou pozici hýďových svalů a proto v této variantě využíváme pauzu v horní pozici, která nám znásobí efekt koncentrické fáze.